Zdravíčko, dnešní díl bude o sklízení pšenice, automatickém sklízení pomocí vody a pístů. Takže se dnes poprvé seznámíme s pístem, což je zvláštní kostka, která umí vytlačovat ostatní kostky. A nejdřív si to nanečisto vyzkouším v tom režimu tvořivé hry. Založíme si tu YouTube pískoviště, to nazvem. Zase tady ten zajímavý error s klávesami. Divné. Tady je moje pískoviště, tam nepolezem, ale... Tak si to uděláme, nevím, testovací. Tam budeme testovat různé a jiné. Takže dáme si tvořivou hru a uděláme si ho placatý. Takže máme test, placatý test, vytvoříme nový svět. Tak, paráda. No a ještě si to dám na míru milovnou obtížnost, aby mi tu neskákali ti potvoráci. Oni nic nedělají, ale zavazí. Míru milovného to zpět, tak a jsou pryč a je klid. Jestli si vzpomínáte na mou pěstírnu obilí, tak ona je 9x9. A já chci pro začátek, zvolím si nějaké kostky, abych měl z čeho stavět. Budu potřebovat vodu a budu potřebovat písty. Zatím stačí. Já si tu naznačím... opačně. Já si tu naznačím místnost a jde mi o to vyzkoušet si, jak se chová voda při té sklizni, jaké vzdálenosti, kde kam doteče a podobně. No, uvidíte sami. Bude to zajímavé, bude to zas takové asi mumlání, protože budu prostě přemýšlet na hlas. Když tady bude voda, tak ona se tady takhle rozleje. Já jsem říkal, že to mám 9 kousků. Teoreticky 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže takhle. Takže když tady bude druhá voda, tak oni společně, jo, tady mi to uteklo, tady bude taky stěna. Budu lítat, no, aby mi to nezavazelo, ta voda, aby mě neodnášela. Takže takhle asi nějak, dobře. Takže tu máme 1, 2, 3, 4. Takže to mi to zhrne akorát tady teoreticky, tady v mém pěstírně je ta voda centrální. Tak já bych to udělal tak, že bych tady udělal díru, do které by mi to mělo všechny ty věci, které tam budou, kde to vyhazovat, jde. Aha, to jsem se zbavil úplně. Ale takhle poteče ta pšenice stejně a skončí tady dole, ano. Tady bude ta voda, takže tady bude, tak já to udělám ještě jinak, tady mám tu vodu, jsem říkal, tak to uděláme ještě celé o jednu řadu blíž. Tak. Zase musím vzít kostku, protože se mi vyhodil. Tady teda díra nebude. Zatím moc nevíte vlastně, co se pokouším, takže jasně. Ale tady to zase nevyhovuje, protože to některé ty asi přetečou až sem. Některé ty, se jim to říká, pšenice. Takže to by se mi tady takhle mohlo shromáždit až tady na ty, že bych tu měl takovéto opatření, že bych tam udělal. Tak a tím bych měl jistotu, že všechny se svezou sem. Tady do té centrální kostky vlastně tady pak skončí a odsaď by mi to mohlo přivést kam až sem. Tady je první suchá kostka, takže tady by bylo sbírací místo, kde bych jenom stál a tady by mi všechny ty, tady na tu kostku by se mi přivezly
všechna ta pšenice, kterou by to sebralo tady z celé té plochy. Místo toho centrální kostky by tady byla tentokrát teda celá... Aha, ale vodu bych tam musel... Stejně, kdybych tu měl... Dobře, já teď tady to... Jde to zrušit? Takhle nejde, musím to kostkou zrušit. Zruším ty vody. Jak se to bude chovat, když bude tady voda? To bude ta dopravní a zároveň takhle rozteklá a já k tomu přidám ještě ty další dvě, které se budou objevovat jenom při sklizni. Aha, oni tečou nejkratší cestou. Chacha. Kýš, kýš, nejde to takhle. No jo, je to 4 vzdálenost, no jo. Tak oni si najdou nejkratší cestu. Tak jo, takže budu muset zvolit řešení s asi 8 písty, nebo kolik to bude. Bude to muset vypadat takto. A teď už to dává smysl, no. Ale v tom případě můžu udělat variantu, že to může být delší, protože tady tyhle ty dosáhnou 7 až 8 kostek. Takže když to tady teďka ne, aha, ono to končí, protože tam je, jasně. A kdybych tady dal kostky, protože tak to stejně skončí, jak to ne, mělo by to test dál, ne? Neteče. Takhle nějak pofiderně. No jo, takhle se to sice rozteče. Tak to není moc vončo, tak jsem to nechtěl. 1, 2, 3, 4. Dobře. Abyste věděli, ještě to udělám trošku jinak, abyste chápali teda, co se chystá. Ukážeme si ten píst, jak funguje a to bude, z toho to bude snad jasnější. Píst je takováto součástka, která, když se tam dá vypínač nebo páčka, tady dám páku, když ji přepnu, tak píst se vysune a zase zasune. A má to tu vlastnost, že když ho udělám vysunutý a tady si nachystám kolem udělám takovouhle ohrádku na vodu. Tak to třeba. Tak a tak. Představte si, že tady je zeď místnosti. A když tady dám teďka, připravím si tady vodu, tak ona, když je ten píst vytažený, tak přes něj neprojde. Ale jakmile ho přepnu, jo, tak vyjede voda. Tady z té díry. Když ho zase přepnu zpátky, voda se zastaví a je pryč. Takže takovýto mechanismus bude ve zdi mé pěstírny. Já budu mít tlačítko nebo nějaký mechanismus, který už využiju i ty dráty, takže nebudu muset chodit až k té vodě, ale budu ji moc na dálku takhle vypustit a ona mi spláchne směrem ke mně všechny tu pšenici. Takže tady teď vymýšlím systém, který právě jí spláchne nějak všechnu centrálně jednoduše do jednoho místa a vymýšlím, jak tu vodu teda rozmístit. No, tahle voda, jasně. Tak teď to vyšlo zas velmi pěkně tady s tímto stylem. Co se mi to povedlo? Fíha. Tak to by bylo velmi pěkné, kdyby to takhle šlo. A tady právě by to šlo všechno sem a tady by se mi to poslalo. Akorát ne všechno sem, tady by museli být, protože kdyby tam... Tam nemám jak hodit kostku moc. Kdyby ta pšenice jela tady, tak ona by mohla skončit tady na téhle... nemám zase slov. Na téhle kostce. Takže bych to musel asi postavit takovouto přehrádku, abych zabránil tomu, že by ty kostky teda měly jít všechny sem. Což mi zase ze složití sázení, protože budu muset přeskakovat tady tuhletu
věc, ale budíš. Akorát teď si chci uvěřit, že to opravdu takhle zafunguje, když tu vodu tady znova rozmístím. Ona je chytrá, ona více je kolem a různě si hledá nejkratší cesty, takže to by mohlo být problém. A zároveň mám tu centrální napájecí vodu, co je nutná pro ty, abych se mi nezrušilo, že jo, po orání té vody. Takže když dám vodu sem, ano, zdá se, že ano, tak se chovají tak, jak jsem chtěl. Sice je to jenom poloviční výměra pěstební plochy teďka vlastně oproti, chybí mi to ta druhá půlka, ale to by tak nevadilo. Tak jo, tak já zvolím toto řešení a uvidíme, v čem bude problém. Takže co jsem to vyrobil? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 přehradit a do rožku dát ty vody. Jo, ještě je tu problém, že to je voda, která vytéká přímo z toho rožku, ale mně to bude vytékat až za zdí, ještě to bude trošku jinak, totiž v mém případě. Takže si to zkusím ještě jinak. Takže tady bude vlastně píst. Nebude, bude o jedno dál. Takhle bude píst, tady bude vytažený a nad ním bude ta voda. A teď jde o to, jestli se to bude chovat stejně. Připravím si místečko na vodu, tady bude stěna. Ne, tady bude píst, jo, dobře, to je. Akorát tady bude muset být, takže stěna bude ještě jinak. Aha, tady bude voda, píst bude vytažený a nad ním bude voda. On se zatáhne a voda proteče, tady jak se dívám, dolů. Jenomže celé to bude ještě posunuté o jednu kostku dál, ale aby mi to nezavazelo v místnosti, tak to bude muset být celé teprve až ten píst jsem říkal, že bude tady to vyteče, takže ta voda bude tu. Tady bude ta voda umístěná v této nádržce, takže píst bude muset být zde. Teď nevím, jestli se mi ho tam podaří, on bude nahoru mířit, když ho dám takhle, tak si tu prokopu kostku. On se umístí ten píst vždycky tak, že se jakoby je tváří směrem k vám. A teď ho mám stejně, jak jsem ho měl, a to ještě pořád není ono, protože ta voda bude ne, takže píst bude až tady. Tak, teď je to správně. Tady bude tak a odsaď se vždycky vyhrne voda. A myslím si, že tím pádem to bude celé o jednu kostku kratší, že ta voda dosáhne o jednu kostku méně, protože ji mám celou jednu kostku dále teď umístěnou. Tak. A udělám si tu schodiště, abych tam viděl. Takže teď, když tam naliju vodu, tak voda vyteče ven a nedošáhne. Celé by se to muselo zmenšit o jeden kus. Už se stmívá. Takže tady si zkusíme dát ovládadlo. Teď jsem zastavil vodu. Jo. A teď si zase pustíme. A zkusím to tedy upravit. Podle mě to bude muset být celé o jedno menší. Tady bude ta hranice. A ta druhá voda. No. Tak vyletím trošku. Ne. Druhá voda bude o jedno blíž, takže tady se to taky zkrátí celé. A ta druhá voda bude odsaď, podle mě. Jo. A ještě to teda udělám stejně jako tady vedle. Ještě ji zruším. A vypustím ji tak, jak to je tady s tím pístem. Odsud bude voda příštit. To znamená, že píst bude muset být zde. Zde, níž. Tady. Tady bude voda. Takto. Ve stěně schovaná. Tak. Tady dám vodu. Píst ani nepotřebuju, jde mi o to, jak to vyteče. A pořád je to ještě málo. Tady mi vzniká hluché místo uprostřed.
Tudíž musí jít k sobě ještě o jedno blíž. Takže zruším vodu, obnovím vodu, tak. A vodu tedy, voda bude až tady. Odsud poteče takhle. Stěna, ale takto a tady bude stěna místnosti. Zde. Test, voda. A nechal jsem tam kostku. Asi. No a pořád? Jak to? Jo, tady to bude chtít ještě upravit asi taky. Tady tu vodu zruším, aby se to chovalo nějak standardně. Aha, a tady vlastně taky se to zmenší celá místnost. No a už to dává smyslu, protože tady bude díra a tady bude ta sběrná voda. To se mi políčko ovšem značně zmenšilo. Ale nevadí, takže teď by to mělo fungovat. Takže je to 1, 2, 3 kostky, jo, 3 kostky a 3 kostky, takže to bude místo 4x4, to bude jakoby všechno 3x3 a v rozích 2 vody a odvodňovačka. Já myslím, že jo, že jsem si to zkusil, že to zhruba chápu. Takže zkusím si zautomatizovat políčko. Nechám to tu téci, odejdeme pryč a teď půjdu už do té naší hry, kde se vrhnu na planírování. Vezmu si pár věcí, takže budu potřebovat určitě tady ten rudit. Budu potřebovat železo na výrobu těch pístů, si myslím matně, nějaké dřevo to mám. A toť vše a budu muset nasadit nová semínka, i když, no vezmu si, ale vlastně já tam asi sklidím a budu mít semínka přímo z místa. Tady už máme 4 zlata, tady máme 32 železa a ještě mi železo zbylo, tak ho tam přidám, tak tím to bude pak vše, až to dokončí. Tak pojďme rozkopat zde políčko. Odsaď poteče voda, odtamtud poteče voda. Já to začnu, tady bude ten výchozí blok, výchozí bod. Takže odsud poteče voda, jo, je tu blízko ta láva, no. Snad se do ní netrefím. Snad ne, uvidíme. Odsaď vyteče láva a říkal jsem, že to bude 3 a 3, čili asi 3 a 3, 6, 7. Si dobře počítám, to znamená 1, 2, já to tu vyvraždím, ať vidím na ty kostky, ať to můžu rozumně počítat. Takhle nějak. Tohle půjde pryč, voda se udělá, mám kyblík, mám, tak vodu zničím, no. I když já jich budu potřebovat víc, no, tak já si to udělám, využiju, že mám kyblík a udělám si tady zatím nekonečnou vodu, protože budu potřebovat naplnit ty písty nějakou vodou. Takže dám sem, jo, tak. No, ale že jo, tady bude to ve skutečnosti začínat. Tady bude ta voda první. Nebude, bude ještě o jedno bokem. Tady bude, tak. Tu je ta centrální voda. Ta odváděcí potom, tady jsou 3 a na druhou stranu budou taky 3. K pšenici teď nepotřebuju, tu vůbec nepotřeboval, tu jsem měl asi ke krávám, nebo nevím proč. Jo, ta vznikla z toho, jak jsem sklidil teďka tady ty věci. Takže tady bude centrální voda. A 1, 2, 3 a tady bude nová stěna, tady bude končit místnost nově, tak. Jo, 3, 3, ano, 3, tak. Teď půjde o to umístit správně ty písty do stěn a vyrobit si písty. Já si písty nejsem úplně jistý, myslím, že vím, no když tak se podívám, mám vlastně tu
tady tu receptářovou knihu. Takže pojďme na to. Tady bude vytékat voda. Já si to udělám prostě větší prostor stejně. Lávo, lávo, neteč. Stejně se tam budu muset pohybovat a zapojovat ty písty a tak dále. Odsaď bude vytékat, takže píst bude zde. Kdyby byl tady, tak by voda musela být tady a vytékala by do místnosti. No. Ale šlo by to udělat, že by mohl být, aha, a tím bych získal, to jsem vlastně mohl tak, ne, nezískal bych tím nic, dobrý, nezískal, protože by mi zavazela, tady by byla nic, dobrý. To jsou právě ty nakousnuté a nedokončené myšlenky, no jo, no. Já tu mám někde stolek z minula, takže se teď pokusím vyrobit si ten píst. Píst je nahoře dřevěný a dole je kamenný, myslím, že takhle? Ne, tam bude, myslím si, železo. A uprostřed je rudit, ano, rudit tam je, ale místo tady těchto dvou, tak budou železa, že jo? Ne. Takže se podíváme do rádce mladého sviště. Zkusím rychle najít píst, jestli ho uvidím. Tam bude pravděpodobně i nějaké vyhledávání, ale tak můžu využít, že kliknu na rudit a dám si, co se vyrábí z ruditu. Ne, jak vzniká rudit, aha, já chci tak, co se vyrábí z ruditu a vyrábí se píst. Aha, opačně jsem to měl. A ještě nahoře dřeva, dva ty a rudit dole, jasně. Takže nahoře dřeva, to platí. Pak tam byl takhle a kolem bylo kamení, nemýlím-li se. Co? Ne? Tak opačně? Jo. Písty budu potřebovat dva. Nejméně, takže mám dva písty. Schovám si zbytek. Píst umístím. Ne, musím si ho vybrat. Nachystat, takže píst bude takto otočený zde, bude vysunutý a nad ním bude voda. Voda, použiju hlínu na stavbu, jak to tu je. Tady bude voda. Vykopu se pryč. Mohl bych někam nahoru. Ojojoj, co to je, štrk. Tak. A jsem nahoře. Aha, jsem u stromu. No, doufám, že budu mít dost místa na stavbu, ale měl bych mít. Tak vysoké to nepotřebuju. Ale tak to teďka trošku rozkopu, abych na to viděl. Ježíš, všude štěrk zrovna. Tady je ten pískovec. Dobrý, tak. Takže takto a takto a tady bude voda. Dobře, tady je píst a píst bude třeba zapojit potom. OK. Tak, co říkáte? Jo. Zde bude píst, bude vysunutý, nad ním bude voda. A ještě jsem zatím nijak nevymýšlel to zapojení, vlastně ty dráty, to taky ještě není úplně triviální. Se teď dostanu zpátky asi takto. A tady si teda taky udělám díru. Oh, krumpáč, poslední. Železo nemám, železo sebou, paráda. Sice na písty, ale použiju ho na výrobu krumpáče. Kolik máme? 24 minut, tak to asi už tak jednoduše nevíde. Že bych to za těch 10 minut stihl zprovoznit. Tak to bude asi trochu delší zase. A píst bude, ne, píst bude až tady. No, zrovna na tom uhlí. Tak to tu vytěžím, když už to tu je. Snad neobjevím nějakou lávu zase.
zrovna takové velké ložisko. Ještě dál. Tak, jo, jo. Máme tu louč. A kdyby se to mělo zase nějak zaházet zpátky, protože takhle dolů zatím jít nepotřebuju. Tady jsem na úrovni terénu, takže takto. A tady bude stěna, tady bude voda a tady bude píst. Druhý píst si připravím. Druhý píst umístím, je to tak, ano. A tady mám vchod pracovní. A proč tu nemám? Jo, ještě jsem to neprokopal. Tak. Tak to, tady to zahážu. Připravím si místo pro vodu. Voda bude zde. Zase technickou chodbu pro obsluhu zařízení. Jaj, a to jsem kde? To je co za jeskyni? Tady jsem byl, tady se svítí, tady je, aha. Tady jsem prostě zakopal asi, tady byla slepá místnost prostě. A jednoduše. Dobře, no, tak si postavím schody, vylezu ven. OK, OK. Může být. Takhle. Kam to tady vede? Už jsem zase zpátky v místnosti. Jo. Tak, budu potřebovat přístup zhora, abych tam mohl nalít vodu například. Jak to tu je? Jo, takže tady bude vodní nádržka. Tady bude voda. Pusťte mě ven. Dobrý. Tak, voda bude zde, tady ještě to bude zavřeno, tak. Tady bude voda a píst bude vytažen. Brzo se na mě začne sypat písek. Tak, a voda vyteče. Takže to bychom měli a teď potřebuju ještě, když teda teď je ten nový pěstovací systém, tak bych, aha, tady nemůžu dát, protože bych zničil tu pochodeň, takže dám pochodeň zde a vystavím se nahoru. Ne, nevystavím, protože mám nad hlavou, nemůžu skákat. Tak to se vystavím nahoru. No, zruším pochodeň. Tak a tak, no. Takže to bych měl a teď potřebuju v podstatě už jenom ty písty zapojit od nich dráty, tam někam ke dveřím, kde bude nějaký spínač, který bude je patřičně spínat. Pístu by mělo stačit, když se dostanu sem na tuhle kostku. Takže to povede, ještě to udělám jinak, ještě to udělám, až za písty se dostanu a tam povedu. Tak, tak, tak. Tady ta. Zatím nebudu vysvětlovat úplně to zapojování, k tomu si uděláme velký výukový zase jeden díl celý o tom, protože ono to je trošku složitější, to bych se do toho teďka zamotal a bylo by to video příliš dlouhé. Tak, tak, tak. Takže tady budou písty zapojené, tralala. No, tak já si tu zatím natáhnu drát. Drát se vytváří pomocí právě toho ruditu takovýmto způsobem. Co kostka, to jeden rudit, takže proto jich je potřeba poměrně hodně. A když si tady teďka, teď si nejsem jistý, kde přesně, myslím, že tady. Když si vyrobím páčku, která se vyrábí, že se dá na kámen dřevo a umístím ji zde, tak když ji teď přepnu, tak by se mi měly oba ty písty vysunout. Tenhle vysunutý rozhodně je a tenhle ten taky.
tady si ještě udělám prostor nad hlavu. Takže paráda. Jo, a tady ono to svítí, když je to jakoby pod napětím v uvozovkách, tak ono to svítí. Akorát, že problém je, že to má dosah 14 kostek maximálně ten signál. Takže když to bude za chvilku o něco delší, tak už to nedosvítí až na konec. A budu potřebovat repeater, opakovač, zařízení, které zase znova posílí ten signál, aby mohl jít na větší vzdálenost. Zkusíme, kam až to dosáhne. No, to tady povede někam ke dveřím. Ještě si tu vyměřím vlastně tu sběrací. Ono teoreticky, jak jsem říkal, zatím nebudu dělat tu odvodňovací věc, protože si to jenom vyzkouším na nečisto. Jo. OK. Dám si tu páčku zkušebně, jestli... No, jeden se vysunul, minimálně jeden to došáhne, ale jo, ještě to došáhne až sem. Dobrý, takže zatím ještě pořád vzdálenost je v pohodě. Tak já už si tam optimisticky naliju vodu. Musím si ji nabrat, po jednom nosit, mám jenom jeden kyblík, to jsem podcenil. Takže jednu vodu naliju sem, abych si vyzkoušel, teda už to rozlití. Pízde vytažený, takže brání vodě v toku. Tetřev v toku, aha, nemám vodu. Tak, teď když přepnu páčku, tak se to tam vyřítí. Paráda. Jasně. Úplně divně ovšem. Proč? Aha, hele. Tady je totiž alternativní cesta, někde mi tu teče voda ven. Mám to špatně zautěsněno. Odkud? Odsud nebo odvedle? Tak. Aha, tady to vyteklo, jasně, už to vidím, odsaď to celé pochází, ten problém snad. No a samozřejmě tady musím zavřít dveře, tak, a co teď, už to má lepší tvar? Neřekl bych, já to zase zavřu a ještě jednou to pustím. Proč to dělá, jo, tady ještě bych měl taky asi zrušit, ať to je pravidelné, a teď? Že by mé výpočty nevypočítávaly správně. To je divné, tady je to opravdu divné, že každá ta voda teče jinak. Něco není dobře. Raz, dva, tři. A to jsem nechtěl, to bude blbě odkopávat, když je to z kamení. Teď jsem si postavil do mé nekonečné vody. Si ji zničil. No, to je divné. Takhle to mělo být. Tady měl být ten sběrný kanál. Já si tu nekonečnou vodu udělám někde tady, ať se o ní nemusím bát. Když už bych ji asi možná ani nemusel potřebovat. Takže kde je nějaké jádro zase nabíratelné? Tady. A bude tam ještě jedno? Jo, dobrý. Takže tak. Tady to teď můžu zakostkovat. Podle mě to ještě hraje roli, že ta voda si hledá právě tu kratší cestu. Někde díky tomu, že tu mám to jezírko. No tak, vyskoč. Ale. Co je? To jako nevylezu? Takto. Co teď? Vodo. Pořád nic, co? Jo, tady je zase ten nízký strop. Tady se nedostanu přes ten rantl. A o jedno výš už jsou zase stromy. To jsem udělal ty patra příliš blízko u sebe. Zkomplikoval jsem si situaci. No dobrý, tak. Tady ta voda teče špatně. Někde mám nějakou podivnost. Možná tam mám... Au. Ne, tady nikde není. Že by mi tekla pod to. Tady je to v pořádku. Tady teď vyteče někde, když to rozkopu. Ano. Ale je to tu korektně, schválně se tam teda podívám.
tady bude ten píst a je to normálně korektně, jo, to je v pořádku. Ještě to zavřu zpátky, kde jsem se to tady, ježiši. Zase se vyskáču, možná, no, pokud to neudělám blbě, že nebudu moc si to, aha, ještě ani tady se nevyskáču, odkud jsem sem přišel, zase mi tu zavazí ta pochodeň. Jdeš pryč. Tak to je typická ukázka, jak probíhá stavění s těmi červenými previty. Tak co na to má vliv? Tomu teda nerozumím teďka moc. Je to díra? Ne. Není to díra, že ne? Tady to? Ne. Tak, milá vodo, chováš se divně. Já to zastavím, prohlídnu si plochu, jestli tu není v něčem nějaký rozdíl, problém. Tady se to zatáhne a vyteče voda. Tady se to zatáhne a vyteče voda. Vypadá to podle mě stejně. Materiály, ze kterých to je, by neměly hrát roli. Nevím, jestli má vliv, že by to mělo být pokopané všechno. To se mi nějak nezdá. 3-3, symetrické to je. Motičku nemám. Pro motičku si zajdu nahoru, nebudu si vyrábět další. Je to kousek. Už to má 36 minut, rozkopal jsem půl baráku. Vezmu si motičku. Jestli má vliv, ale tak to by nemělo mít, to se mi nezdá. Ale pro jistotu. Takto, takto, takto. A ještě tu teda už si pustím tu sběrnou vodu, ať to udržuje ty pokopané věci. Mokré. Tak. No a teď? Jo, paráda. Paráda, už to funguje. Mně to funguje, heč. Teď už konečně. Takhle. Takže kam s tím můžu jít? Můžu s tím i zatočit. Hledat kde. Vodu mám osazenou, takže bych se nebal, já si zlikviduju tohleto. Jak to zlikviduju? Takto. A aby když tu přijdu, tak aby mi to ta voda donesla. A nebo si tu udělám nový vchod radši kvůli tomu. Něco takového. Jo, akorát, že... Aha, neudělám. Vyšlo to blbě. Takže bych to vymyslel. No tak to uděláme prostě, že by to zahlo, tak jo, takže opravdu to budu směřovat k... Bych to tady takhle zatočilo, nevím, až tak, až zde. OK. Pak použijeme fintu z cedulí, ještě vám pak ukážu a tady prostě budu sbírat. Jo, to by šlo. Tak jo. Tak, automatizace. Zavazíš. Sekirkou jsem to měl udělat. Akorát se tam bude blbě sázet. Zastavím vodu. A potřeboval bych tu páčku dostat až sem. A to bych mohl tak jako cik-cak sem nebo podél zdi, nevím, jak je to vlastně výhodné, dám to podél zdi stejně. Uvidíme, pokračuju. Tedy, ale takhle to půjde. Tady budu stát, jsem říkal, takže tady tak nějak bude páčka. Se mi vylije voda, protože odstraním v uvozovkách napětí, které jí drželo otevřené písty. Páčku přemístím zde. Tak a natáhnu drát
kontakty, které už budou příliš dlouhé podle mě. Jo, pochodeň zavazí. No tak, aha, další pochodeň. Vlastně takto, no a teď když přepnu páčku, tak ono se to sice rožne, ale dojde to pouze zde. Poslední aktivní a tady to už není aktivní. No, takže repeater. A repeater se podíváme do návodu. Mám tu pořád ještě ty, takže to je výborné. A tohle je ruditový opakovač. Dvě ruditové louče, jeden ten, OK. Ruditová louč je v podstatě to samé, co klasická louč, akorát, že místo uhlí je tam kostka toho ruditu, takže mi stačí dokonce jedenkrát jeden, sice stačí, ale na ten repeater tam byly dvě ty louče potřeba. A stejně, ale no, tak mi to dovez někam sem. Ale stejně budu potřebovat stolík, kde jsem, tady jsem, takže stolík si postavím. Už to bude končit, už máme úspěšně snad. Tak a ve stolík ještě jednou, jak byl ten návod, jo, tři kameny a to musí být možná hladký kámen, jak se dívám, ten upečený, ty snad někde mám ještě v zásobě, když tak, no, asi jo, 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 to jsou hladké kameny, tři hladké kameny, dvě ty a jeden ten, dobře, hladké kameny říkáte, no ty sebou nemám, takže jdeme nahoru, po schodíkoch. Pro hladké šutráky, snad. Co? Štěrk. Že bych si musel upéct, oni jsou lehce vyrobené, jo, tady jich mám 30. Dobrý. Co stromy? Dva asi, jenom jestli jsem zahlídl dobře koutkem oka. Tři kameny, jeden a dvě. Jo, opakovač. Tím, že tam dám opakovat, získám zase dalších 14 kostek. Je to 14? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, myslím, že jo, že to bude 14. Takže místo té poslední, tam dám ten opakovač. Opakovač má směr, teď nevím, jestli se, když ho dám takhle, ano, trefil jsem se, na něm je šipka, není to moc vidět, taková slabá, světlá šipka. Takže teď se mi vysunuli oba, jasně, a mám to zapojené, fungující. Paráda. Tady mi to poteče trvalé. Pak jenom přepnu páčku, tam se to vyvalí a sem by měly připlout hotové rostlinky. Ještě si vyrobím cedule, což je taková jistá finta. Má to, myslím, jednu nožku a 6 dřev, ano. Cedulka by mohla stačit, jedna, no to vyrobí 3, stejně naraz. Teď to nebudu mít kam odložit, ne, ještě se mi to vejde, tak. A cedulka je finta, cedulky se bojí voda, takže když já dám cedulku sem, ani se dá něco napsat, tak voda skončí zde, aha, ale já nechci zde, mně by stačilo ještě o jedno, takže sem, tak. A tím pádem mi tady bude končit hezky, mimo vodu, všechno to. Ještě to tu klidně můžu vykopat, tak všechen ten, víte kdo, pšenice. Takže hrubá stavba hotová, já to tu ještě osadím, do příště to ještě nějak tady, že jo, umravním, vyhezkám tu místnost, prostě udělám nějakou, uzavřu ty nedokončené díry a tak dále a potkáme se, až to vyroste při příští úrodě. Samozřejmě automatizace má svou daň, protože měl jsem políčko na 80 a mám teďka políčko na 4x7, nějakých 28, ani ne, protože to ještě ubírá, že možná 27 kousků, protože se snažím šetřit. Kdybych tu dal další pís, tak mi ta voda potom dosáhne ještě dál a můžu dát ještě větší políčko, ale zatím šlo o takovou jenom jakože ukázku, o co vlastně jde, jak to funguje. Takže tady to nechám růst, dám tu nějaké pochodně, pochodně už tu jsou, ať to má nějaké světlo, jsem si říkal, já myslím, že někde tady bych mohl dát, tady,
tady, tady, tak. A tímto považuji automatizační díl za ukončený. Mějte se.